Dobrý večer. Dobrý večer, toto je mikrofon, že a já předávám, respektive, abych tak řekl, vítám vás na dnešním, ne, ale teď vážně, dobrý den, vážené dámy a pánové. Vítám vás tady na dnešním večeru na počest naší krásné paní ředitelky Hanky Číškové. A potlesk ještě jednou. Já jsem jenom taková malá předkapela před tím, co bude po mně, to bude krásné. Ale včera jsme Hance předali obraz, který jsem namaloval, a dneska jsem to přišel trošku to pojmout osobněji. A vy, co mě znáte, co tady se mnou občas trávíte čas a já s vámi, tak vy víte, jak já rád imituji některé členy divadla. Bohužel ano. Hereckého, bohužel ano, a taky samotnou paní ředitelku Hanku Číškovou. A Hanka Číšková mi vždycky říkala, abych jí to předvedl, a nikdy nebyla ta příležitost. A když je dneska ta příležitost, tak já jsem se jí tedy chopil a udělal jsem takový malý, takový sketch, ono ho za chvíli uslyšíte. Představte si, že tady na této scéně za chvíli vystoupí v mém podání řada lidí, kteří už tady s námi vystoupit nemůžou. A jsou to lidé, kteří jdou na konkurs ucházet se o místo ředitelky, nové ředitelky Hornopočernického divadla. Takže si pomalinku se usaďte, přivřete oči a představte si, že tady stojí Hanka a ne já. A prostě plánuje předem, jak dopadne prostě tady to nový, že jo, výběrový řízení, protože já jsem se prostě rozhodla to řízení vypsat a určovat sama, protože komise, bohužel, ale prostě já teďka budu komise, jo. Takže prosím vás, první prostě uděláme to jako te soutěž kufr, že uchazeči budou chodit, aby se necítili, že jsou preferováni, tak prostě budou sem chodit s kapucou na hlavě, pak si to sundají, budou odčíslovaní. Takže první sem jde číslo 1. Sundej si tu kapu. Ježišmarja, Pepa Herbert, co tady děláš? Ahoj Janko. Promiň. Mě je dneska trošku špatně a možná jsem sem neměl chodit, ale prosím tě, uvědom si, že já prostě jsem přišel, abych ti spíš pogratuloval, abych ti popřál, že jsi tady za první co jsi ještě uvedla, bylo to bude snadný. Já chci ti jenom říct, že to dáš, kurva, jeden, jo. Pardon, promiň, já jsem možná dneska trošku vylý. Hele, jako myslím si, že jakoby nekontroluješ svůj temperament, že by si jako nebyl dobrá ředitel. Ne, já jsem to ani tak nemyslel, Hanko. Já jsem spíš myslel, jako, že ti jenom byl popřát, aby do příštího života prostě... Jo, tak promiň, nezlob se, čau. Hele, nazdar, to je hrozný, tohle jste prostě vás, jako kdo mi to sem chodí, jo? Tak, teďka děkujeme tedy prvnímu uchazeči. Uchazeč číslo 2, 2. Ježišmarje, to je vysoký, Ježiš, ukaž, já ti to sundám. Nazdar, Hanko. Ježiš, hele, dáda tady. Nazdar, Hanko. Prosím tě, pořád jdeš po textu, já ti to nevěřím. Když máš ty projevy ředitelský, nevěřím ti to. Hele, prosím tě, proč jsem přišel se ucházet o místo ředitelky? Protože, abych ti to řekl, já umím vyprávět fantastický historky. Já když jsem byl na vojně, já byl lapiduch. A chodil tam za náma pán a ten měl problém s močením, jo? A tak jsme mu pořád vyšetřovali moč, no prostě tam k doktorovi, že jo? A pak tam chodil pán a ten měl problémy s pletí. No a jednou ten pán s tím močením tam přines zase lahvičku ráno. A Hanko, do prdele kluci, věnujte se mi, neposlouchejte trošku, nekecejte trošku, už zase bubeníko vatíš. No a přišel tam jeden a říká, že má problémy s pletí. A teď se mu žádný doktor nemohl věnovat. No a teďka já jsem tam stál a co mám dělat? Ježišmar, tady stojí ta lahvička, no tak nekoukej, vem si tu lahvičku. No tak on si vzal tu lahvičku s tou močí raní, jo. A přišel za týden a říká, kluci, kdybych nevěděl, že jste mi to dali, a pomohlo mi to úžasně, pleť, krásná. Ale kdybych nevěděl, že jste mi to dali vy jako doktoři, tak bych si myslel, že jste mi dali čuránky. Hele, prosím tě, Dádo, jako veselý historky dobrý, ale na to nepotřebuješ sedět v ředitelně, ale můžeš stát na forbíně. Takže uchazeč číslo 2, dobrý, děkujeme. Děkujeme. A
máme tady uchazeče číst. Ježiš, to už ani nemusím sundávat kápy, to vidím, to je Sůvová. Ahoj, Jano. Ahoj, já mám hrozný problém. Hele, proč jsi se přišla ucházet o místo ředitelky? Já jsem se nepřišla ucházet o místo žádný ředitelky, ale Jeníček s Amálkou mi ukradli ze stolu snopek brylantů a zanesli to někam sem na jeviště. A já to tady hledám. Hele, tak prosím tě, tak si to tady najdi, já tě v tom nebudu vyrušovat, ale proč jsi zbrala tu kápi? No, protože jsem si myslela, že to je teďka povinnost od té doby, co tady bude někdo nový, že se musí chodit s kápí. No tak to prosím tě nemusíš, takže si tady v klidu najdi brylanty a jdeme dál. Tak kdo tady je další? Tak sundáváme kápi, 4, dobrý den. No, ahoj, tady jsem já. Ahoj, Lucko, prosím tě, co ty? Lucka Andrichová, no, ahoj. Tak já jsem moc ráda, že tě tady vidím, protože já jsem přišla se ucházet do ředitelky. A prosím tě, mohla bys mi říct, když ty nemáš vlastně potřebný jakoby kvalifikace, ne? Já teda mám jednu kvalifikaci, tu nemá nikdo. A prosím tě, kdo jí jakoby, tak co teda máš, tak už jednak teda vedle toho, že jsem docela dobrá herečka a docela i dobrá kamarádka. A prostě, že umím docela dobře povídat. Já jsem se ve škole naučila těsnopis, jo. Ale taky jsem vyvinula nový vynález, který si teďka nechám jako vypatentovat. A prosím tě, co to je? To je těsnomluva. Cože to je? To je těsnomluva. To je prostě taková věc, že prostě obsáhneš v jedné vteřině to, co normální člověk obsáhne ve 2 hodinách. Ježíš, tak to je. Hele, tak o tobě budu přemýšlet. To je docela dobrý. Už jsi to nechala patentovat. No, jako, už se na tom pracuje, no. Prostě já nevím, no, prostě možná kníže pán, že to někdo na tom. No tak dobře. Tak teďka tady máme prvního uchazeče, který jako připadá v úvahu. Tak, máme tu 5. Dobrý den. Nazdar Honza Bubeník. No prosím, Honza Ahoj, Hanko, mohu tě políbit? A opravdu si myslíš, že jsem dobrý herec? No to si o tobě myslím, ale proč jsi přišel ucházet o místo ředitelky? A máš mě ráda? Mám tě ráda, ale proč jsi přišel? Protože nejsem žádný váš kamarád, jsem pouze váš kolega z divadla a jsem inženýr s technickým zaměřením. Hele, dobře, ale prosím tě, já mám jednu velkou výhradu. A to jakou? Že prostě trošku seš alkoholik, tak prostě tě nemůžeme jako... Ale dal jsem si pouze jednoho panáčka. A jak říká můj kamarád Karel, Honzíku, dáme si panáčka. Tak na to nemusíš sedět v ředitelně, pojď si sednout tam do divadelní kavárny, tam najdeš taky svoje prostě využití. A podíváme se tedy na dalšího uchazeče, to je 6. Ježišmarja, to je Standa Tomek. Nazdar, Stando! No člověče, mě to nevyhovuje. No takhle ty zkoušky jako tady, jak se prostě nemůžu dohodnout. Prosím tě, ty mi řekni, jaký zkoušky, prosím tě, teďka jsi na konkurzu na ředitelku. No já vím, A co tě prostě přivádí k tomu, že se ucházíš o místo ředitelky? No helice, o mě tady koluje taková fáma, nebo taková legenda. Já jsem jednou hrál Nebe na zem, nebo ne jednou, ale jednou, když jsme ho hráli, tak za mnou přišli kolegové z divadla a říkají mi, Stando, bylo to jako vždycky dobrý, ale dneska nejlepší. Ty to člověče hraješ líp než ten Verich. A mně se ti to tak dotklo. A já jsem ti ten kolegům řekl, hele, protože Verich to je někdo, že jo? Já jsem řekl, hele, na Vericha mi nesahej. A od té doby tady prostě koluje a to je skutečně pravda, že já mám doma na půdě snad vypreparovanýho Vericha a nechci, aby mi na něj lidi sahali. Hele, tak a to jako si myslíš, že No, protože tak potom jsem usoudil, že bych se ucházel o místo ředitele, když mám ty zkušenosti, ne? No tak dobře, tak možná, že jo, tak to je další adept, kterýho si tady vezmeme.
ale teďka teda si posaď. A teďka tady vidím dalšího. Dobrý večer, já jsem Karel Gott a já jsem se nepřišel ucházet o místo ředitelky, ale přišel jsem, abych si s vámi zaspíval a abych trošku odlehčil napjatou atmosféru výběrového řízení. No tak prosím tě, Karle, tak se tady postav k mikrofonu a můžeš nám něco zaspívat. Dobrá, je to skutečně velmi těžké po té 70 zaspívat dvoučárkované C, ale tak zaspívám alespoň na kterou z vás vzpomínám si víc, na kterou z vás netroufám si říct. O, Hanko má, čas mě táhne k vám, váš úsměv měl jsem rád a stále mám. No dobře, Karle, to se mi moc líbilo, ale jako já pořád koukám, pořád tady hledám, kde je ten poslední uchazeč, protože tady mám ještě jednoho, prostě 8. Já už ho vidím, už tady, a to ani nemusím mu sundat, ani si to nemusel nasazovat. Já prostě plno té Bohoušek Poštolka. Nazdar kamarádi, Ježíš, to je boží požehnání tady, hele, víš, že to je zase, nejste rádi, že mě zase vidíte. Je, tak takový boží požehnání tady, víš, takhle to divadlo, tohleto, no, je. A já jsem, hele, Hanko. No hele, prosím tě, Standu, řekni mi, prosím tě, proč jsi přišel ucházet o místo ředitelky? Já jsem, protože, hele, že teď už jsem dělal jednou ředitele tady, no jo. Ty jsi dělal ředitele divadla? Ale ne, ředitele toho, že jo, to v Jasoneliaji jsem dělal ředitele sirotčince, takže já už mám zkušenosti, že jo, to je takový boží požehnání, ty zkušenosti, ale ne, hele, já jsem vám nepřišel se ucházet, já jsem vám jenom přišel říct, vypněte si své mobilní telefony, protože představení první české litograficko-herecké společnosti Grafotália a léčba divadlem a Říční do Počernic začíná.